Čau, kámo. Jo, na tebe mluvím. Vítám tě na svém YouTube kanále Ulbert. Jelikož tu pravděpodobně novej a tohle video si třeba ještě furt nepřeskočil, tak ti zkrátce řeknu, co všechno tady můžeš najít. Jsem člověk, co má rád filmy. Takže tady budou logicky recenze nějakých současných i klidně starších snímků od těch komiksových. Co? Já myslím, že to má být DC film. Až po nějaký ty klasičtější americký fláky. I see dead people. Plus, pokud jsi fan hororu, tak tu pro tebe mám speciální sekci s názvem Slasherový klasiky. Pojď, Freddy, bro. Dál tady najdeš nějaký různý informativní videa, názory na seriály, rozbory a reakce trailerů, různý top ten žebříčky, zajímavosti a fakta ze zákulisí filmu, možná i nějakou nahotu. Ne. Nahotu rozhodně ne. A občas to najdeš i nějaký moje osobní kraviny, kterým říkám trapology. Samozřejmě jsem teda přišel, dostal jsem ruce a nějak to nefungovalo, jak jsem přesně čekal, takže jsem se i třeba většinou docela plazil tam furt po té zemi, ale říkám, zážitek docela dobrý. Takže už jsme teda na cestě na Krvekon do Prahy, už tam jsme za nějakých 15-20 minut. Čau. Asi nám to víc neřekne, co? Ne. Takže to by bylo teda pro teďka konec. Teď si teda naši cesty rozdělí, ale jestli náhodou třeba teď ten kanál zaujal, tak se tady klidně zdrž, podívej se na nějaký videa, můžeš dát klidně odběr, klidně to doporuč svým kámošům, ale mi to asi teda bude zatím všechno, tak se měj a čus!